Vítám vás po přestávce a začneme sekcí, ve které projdeme novinky a praktické použití SameTimeu. SameTime je s námi už nějakou dobu, myslím, že první verze vyšla 1999 nebo 2000, mezitím ušel velkou cestu a v posledním roce a půl byl kompletně přepsán. V minulých letech jsme ukazovali nového klienta pro chatování, nové mobilní klienty a těsně po posledním sympóziu, které bylo v listopadu, tak v prosinci vyšla nová verze meetingu, té komponenty, která dělá webové schůzky, videokonference a podobně. Takže začnu tím, co je nového ohledně chatu, ještě než se pustíme do těch meetingů, a to je propojení s verzem. Já mám tady, to je můj verz, webová pošta. Propojení s nocovým klientem tlustým je ohledně SameTimeu pořád to stejné, to znamená vpravo máte seznam aktuálních lidí nebo ty kontaktlisty, případně vidíte zelenou ikonku, jestli je člověk online. U verzu webového je to k dispozici taky. Mám tady seznam lidí, takže Tomáš a tady mý kolegové jsou buď online, Barry Rose má zvolen nějakou schůzku a když pokliknu, tak se mě otevře už ten nový obličej webový, kde s ním můžu chatovat. Tohle je nové, tohle třeba loni, když jsme dělali poslední Sutol akci, tak ještě k dispozici nebylo. Tak a teď už k těm schůzkám. Webové schůzky v SameTimeu jsou od verze 11.5, ty nové. Na rozdíl od toho chatování nejsou součástí noucové licence. To znamená, jestli chcete toto rozšíření, tak musíte si pořídit licenci SameTime, která není drahá, ale nějaká licence navíc, neznamená to, že je to automaticky pro všechny noucové uživatele. Pojďme se podívat, jak se s tím pracuje. My jsme se tady s Alešem připravili místnost, která nám tady běží, Aleš už to zvládnul. A já si tady taky zapnu nějakou kameru, jestli mě to chytí. Tak, tady si můžu povolit, vidím, že už jsou přihlášeni dva kolegové, tady je přihlášený Aleš, jsme zamutovaní, aby jsme neměli echo. Můžu tady začínám vysílání, můžu vidět nějaké obrázky, můžu promítat něco, můžu si zobrazit soubor, který promítám, to znamená, já řeknu, že chci buď celou obrazovku, nebo nějakou záložku z browseru, nebo tady třeba prezentaci, kterou jsme dělali. Tak, teď to skočilo, že tady přednáším. Pokud chci, tak můžu zobrazit picture in picture. To znamená, jakmile pouštím slajdy, samo mě to vypne obrazovku, ale já řeknu, ne, chci, abych tady vpravo dole stejně byl zobrazený. Jestli vám zavazí tady obrázky těch ostatních lidí, kteří tam jsou ty náhledy, tak si to můžete takhle skrýt a pak vidíte přes celé tady tohleto. Dá se to nahrávat. Řeknu, že chci start recording. A podobně jako nahráváme to třeba teď v tom Zoomu, tak se mě zapne nahrávání. Stejně lidé jsou upozorněni, ano, nahrává se to, jestli nesouhlasíte, odpojte se, po celou dobu tady svítí ikonka. Tohle je děláno pro týmové nebo kolaborativní schůzky, to znamená 5, 10, 15, 20 lidí. Nad tohle to už to není schůzka, kde se lidi navzájem domlouvají, ale už je to nějaký spíš streaming. A pokud chci streamovat i tohleto, to znamená, že mám třeba 5 prezentátorů a 300 posluchačů, tak SameTime si s tím umí poradit taky. Je tady funkcionalita, která se jmenuje Start Live Stream. Akorát teď se dívám, jo, já dám stop recording, protože to se k tomu využívá. A start live stream a říká, vložte mi sem nějaký klíč z YouTube, protože YouTube se postará o to vlastní streamování, ten má servery a konektivitu po celém světě, takže ho k tomu využíváme. Potřebujete k tomu nějaký účet na YouTube, potom se přepnete tady do toho liveu, do té sekce live, řeknete create a go live. Tak.
teď mě to pustilo do nějakého YouTube studia, a ne public. Já chci unlisted. Save. No, it's not made for kids. Tak. A teď mě to tady připravilo a zahájilo nějaký live stream a čeká, až tam začne nějaký software poskytovat ten obsah. Může to být nějaký profesionální software, může to být nějaká kamera, může to být online streamování z telefonu, když jste někde v terénu. V našem případě vezmeme tady tenhle ten kód, který je tady připravený, skopírujeme si ho a to je to, co se musí dát sem. Takže já ho tady pastnu a dám start. A teď, když tady chvilku počkáme, je tam zpoždění pár vteřin tady u těch live streamů, protože to nevadí a je lepší, když je důraz na plynulost, než aby to bylo přesně na sekundu. Takže v tuto chvíli už mě to umí streamovat. Vidím ty lidi, kteří tam jsou přihlášeni, jsou tady na té pravé straně. Přes celou obrazovku je ten slide a vpravo dole je to moje video, které jsem se rozhodl tam mít zapnuto. A teď můžete jít tady na tu šipku a řeknete, tenhle ten video link já vezmu a pošlu lidem. To je ten můj stream, URL na ten můj stream, to znamená dám to na web, dám to na Facebook, já v tomto případě vám to dám do chatu a jestli chcete send to all panelist a já vám to dám do chatu a jestli jsem to udělal dobře, tak vám tam vyskočil odkaz na YouTube a pokud se připojíte, tak uvidíte tady tenhle ten stream, který já tady mám. Uvidíte to trošku zpožděně, když jsme to s Alešem testovali a měřili. Mimochodem Aleš k tomu napsal pěknou další příručku krok za krokem, na kterou vám pak dáme odkaz na konci. Tak když jsme to s Alešem měřili, tak to zpoždění bylo takových 10-11 vteřin. Jo. Takže, a už tady vidím 10-15 konkurentních lidí, už se přihlašuje. Mě to tady potom začne dole skákat nějaká statistika a podobně. I spojení píše excellent, to znamená, nejsou nějaké výpadky mezi tím. Takže tohle je způsob, jak vlastně bez nějakých extra nákladů nebo něčeho podobného můžete streamovat ze same timeu do YouTube a skrze YouTube do celého světa. Ukončuji tady tuhletu ukázku, takže tady dávám nejdřív stop live stream. Ano. Tady se mě to za těch 5, 6, 10 vteřin rozpadne, to znamená, mě to řekne. Ale už vidíte, stream byl přerušen, ještě chvilku čeká, jestli se to nespamatuje, že není třeba výpadek ve spojení. Není, já už to chci ukončit, end a je to hotovo. Pokud bych řekl, že ano, je to skutečné streamování, je to třeba nějaká přednáška hodinová, něco jako tady, tak bych to nechal a mohl bych s tím editovat. Já v tomto případě přejdu do studia a řeknu, že to chci smazat, že to není veřejné, jsou to tady nějaké pokusy, takže jdu sem, řeknu, že to chci smazat. Ano, rozumím, že to chci smazat a je to pryč. V same timeu, než jsme udělali tady tohleto živé sdílení, tak jsem zapnul nahrávání. Často i tady v této diskuzi to bylo. Budou k dispozici ke stažení ty nahrávky, kde je najdu nebo něco podobného. Tady je najdu přímo tady a jsou ke stažení odsud, download, jako MP4. A je to proto, že same time meeting je propojený se same time chatem. A když se přepnu do chatového rozhraní, tak tady uvidím tuhle naši přednášku. Pokud by probíhaly nějaké chaty a diskuze, tak to tady budu mít. A po skončení ty lidi, kteří se tam připojili, tak já tady uvidím sám Aleš Ben, ale klidně můžu přidat i nějaké další. Takže tady můžu Felix, tady můžu přizvat Felixe, který je teď offline, nemohl, já ho pozvu. A tím, že jsem ho pozval, přidal do této skupiny, tak automaticky obdrží link k tomu stažení a může to stáhnout a dál s náma tu věc, ten projekt probírat. Tak. Ještě jedna novinka, upozornění, které se objevilo nově, a to je tlustý klient pro meetingy.
ten znamená to, že tak, jak máte třeba klienta, pronouci, nebo ty jsme viděli ty nomády a podobně, tak jsme udělali desktopového klienta pro meetingy. Pokud jste zaměstnanec a děláte jich třeba jako já několik denně, tak je lepší to vytáhnout z toho browseru a mít to jako zabalenou desktopovou aplikaci a k tomu stačí jenom, já tady tenhle ten ukončím, povolit na té stránce, že chci mít desktopového klienta, poprvé si ho třeba stáhnout a teď, když dám zahájit, tak vidíte, že už to neotevřelo další okno v tom Chromu, ale spustilo mě to samostatnou aplikaci a připojil jsem se tam, kde jsme ostatní skončili. Takže tohle je další novinka. Pokud si pořídíte tu licenci, která má ty meetingy v sobě, tu plnou, tak má k dispozici i toho desktopového klienta. Tím pádem se seznam klientů rozšiřuje, seznamových klientů rozšiřuje o další položku do té rodiny. Uprostřed je klasický embedded v noucech. Když se vyseparuje ten vnitřek, tak je standalone na Maca nebo na Windowsy. Teď jsem tady dneska ukazoval tyhle ty prostřední dva. A mobilní klient je třeba ten, ze kterého se připojoval Aleš. Mobilní klient je zase na obě platformy a má v sobě jak chat, tak ty virtuální schůzky. A co se připravuje na nejbližší dobu je, že rozšíříme šablonu kalendáře, to znamená poštovní šablonu v noucech, pro, vidíte tady, pro 11.03 FP3 anebo pro 12.01, které přijdou a přidáme tam možnost nakonfigurovat si vaše osobní meetingy, meeting roomy, jednak pro same time samozřejmě, ale i pro ty další, které jsou používané, Zoom, Teamsy, WebEx, GoToMeeting. A když si to nakonfigurujete, dáte tam odkaz na ty vaše URL, poprvé heslo, on si vyrobí nějaký bezpečný token, tak potom přímo z kalendáře můžete vytvářet, konfigurovat a posílat odkazy v kalendářových pozvánkách na tyhle ty vaše meetingy, nejenom same time, ale i od těch ostatních providerů, pokud je používáte. Teď předám slovo Alešovi, který popíše právě to, co jsme tady říkali v těch licencích a v tom, kde to začít zkoušet a kde sehnat materiály. Aleši, prosím. Ano, děkuju. Doufám, že mě slyšet. Ano. Jo, skvělý, že díky, Petře. Já jen doplním ty Petrovy slidy o pár technických věcí. První to, jestli máte, z jakou licencí vlastně můžete provozovat to, co Petr ukazoval. To znamená, že ti, co mají Domino, mají platnou podporu, tak v podstatě mohou instalovat Semtime, ale jenom v té omezené verzi, to znamená pro možnost chatování, nejsou v tom ty meetings, co ukazoval Petr, jsou tam omezené funkcionality, jakože nemůžete posílat mezi sebou soubory, sdílet obrazovky a tak podobně. Pokud budete chtít využívat více funkcí, to znamená to, co jsem teďka zmiňoval, posílání souboru, sdílení obrazovky, ale hlavně ten meetings, to znamená ty schůzky, tak si musíte pořídit Semtime Premium. Je to za pár korun, nebo tady asi bylo uváděno pár dolarů, to znamená, že pokud máte nějakou CCB licenci a máte ji zakoupenou, tak je to zhruba, jestli se nepletu, dolar nebo euro na uživatele za měsíc. Pokud je to, pokud ty CCB licence nemáte, tak je ta cena o něco vyšší, je to nějaký 3 euro nebo 3 dolary za měsíc. To vám když tak případně může partner spočítat a říct, jaká ta cena je. Tak Petře, prosím další. Jo. Pokud budete si to chtít vyzkoušet, ještě předtím, než to zakoupíte, tak samozřejmě, že ta instalace něco obnáší, tak si to můžete vyzkoušet. Můžete se přihlásit na Sandbox, kde můžete získat přístup nejen k samotnému Semtimeu, ale i k dalším testovacím aplikacím nebo testovacím softwarům. Takže pokud si vytvoříte vlastní účet na tom Sandboxu, to, co je tady na té obrazovce, nějaký nám postup, tak vlastně můžete ty funkcionality začít využívat. Jsou tam samozřejmě drobná omezení. Myslím si, že třeba speciálně, co jsme zkoušeli s Petrem, tak tam nefunguje právě ten live streaming, to je zakázáno.
po případě další, ale pro takové to samotné vyzkoušení té schůzky, jak se to chová, jak se to ovládá a podobně, tak je to samozřejmě k dispozici a můžete začít zkoušet. Tak asi poslední obrazovka. Tady si udělám trošičku promo. Vy víte, že jsem se snažil vytvořit nějaké manuály obrázkové krok za krokem, jak vlastně docílit toho, abyste si zprovoznili samotný Semtime. Dokonce na to bylo jen před 2 měsíci, mají samostatné Lotus Café, asi hodinová prezentace. Takže pokud si to budete chtít nainstalovat, tak samozřejmě, když za měsíc vychází verze 11.6, a se pokusím samozřejmě ty manuály aktualizovat nebo ty příručky, pokud mi čas dovolí a bude samozřejmě k tomu prostor. Takže vlastně můžete začít tím, že pokud si chcete rozchodit Semtimeový server pouze pro chat, tak je to ten první obrázkový manuál. Potom jsem to rozšířil o meetings, o instalaci meetings na Dockeru, včetně nějakých upgradeů a podobně. A ten zhruba před 14 dny nebo pár týdnů zpátky nebo pár dní zpátky jsem se pokusil tam dát ještě krátký návod, jak vlastně zprovoznit ten live streaming, protože to není nic složitého. V podstatě všechno se dělá jenom na straně do toho YouTube, na straně vlastně domina, prakticky jenom povolíte, domina, pardon, toho meeting serveru, toho Semtimeu, povolíte v podstatě jenom to, že může ten live streaming používat. Takže pokud budete mít zájem, tak tady podle těch obrázkových manuálů, myslím, že docílíte výsledku k tomu, abyste to mohli začít testovat u sebe ve vlastním prostředí. Děkuju. Aleš zmínil 1.1.6, verzi, která vyjde plus minus přibližně v tom čase kolem domina, to znamená začátkem června, nějakého toho 7. června, slavnostní uvedení v tom týdnu. A tady jsem připravil krátký náhled vylepšení, která se do této verze plánují. Vidíte, že to jsou věci, které se týkají třeba organizace schůzky v tom prostředním sloupci, to znamená více funkcionalit pro správce a organizátory schůzek. Na té levé straně jsou to backendové nebo servisní záležitosti, jako třeba propojení s nějakými telefonními subsystémy, to znamená dial in, dial out, to znamená, že se můžu po telefonu připojit do konference. U nás to třeba takhle není, že my jedeme přes internet, nemáme problém, máme stabilní internetovou konektivitu, kde to není tak automatické a tam jsou tyhle funkce požadovány. Nebo je tam požadováno třeba kompletní šifrování, to vidíte uprostřed end-to-end encryption, to znamená, že to bude šifrováno celý kanál od from user to user a tím pádem z toho vypadávají nějaké další funkce, které ten Semtime nabízí, to znamená třeba recording a podobně. Tím pádem nemůže být uprostřed recording na straně serveru, když chci bezpečnou šifrovanou konektivitu, bez toho, že by se do toho díval i třeba jenom ten server. A na té pravé straně dole tam vidíte i propojení s nějakými jinými systémy, ať už to jsou softwary, třeba VERS nebo pomocí APIček nějaké vaše další aplikace, anebo i třeba hardwary, to znamená v autě CarPlay pro Apple nebo Android Auto pro Google telefony, takže můžete tu konferenci nebo to video volání dělat s připojeného reproduktora mikrofonu v autě. Takže to je verze 11.6, která se na nás těší začátkem června. Děkuju, že jste poslouchali. Předávám slovo do studia a mezi tím se podívám na dotazy, které tam byly a odpovím je, pokud jste některé položili. Děkuju a Honzo nebo Filipe.